Já mám hrozně usnadněnou situaci, protože všichni kolegové tak trošku řekli něco k tomu, co jsem chtěla povídat já, takže já opravdu budu velmi stručná, aby byl prostor pro vaše otázky. Jedna věc je, bude vás tady asi menšina, ale pro ty, co jsou momentálně radními, co se podařilo jim vlastně, že jsou na radnici a mohou vládnout, tak je tam ten obrovský prostor vytvořit vlastně mechanismy, které potom zaprvé mohou se stát jistou tradicí, může se upozorňovat na to, že takhle se prostě něco fungovalo a když přijde k moci někdo jiný, a nebude to dodržovat, tak je tam jistá větší šance na nátlak a na to, aby ta opozice mohla být jakoby opozice. To znamená připravovat, vytvářet si kontrolní mechanismy, vnitřní kontrolní mechanismy. Ono u nás je ta tendence pořád, že jako ideální je efektivní vláda, něco hrozně rychle prosadíme. Jako hrozně rychle můžete prosadit i naprostý nesmysl, teda popravdě řečeno. A ony, ty bariéry, které možná někdy štvou, i třeba řekněme ty možnosti těch nejrůznějších obstrukcí a zveřejňování, prostě jsou důležitý, ale nejdůležitější jsou vnitřní kontrolní mechanismy, které tam máte. To znamená, první věc je vnímat, co výbory, jaké věci budou mít k dispozici, dávat jasně ven i ta stanoviska, závěry těch výborů. Byť vám nemusí být příjemný. Kolega tady hovořil, radniční časopis, kde prostě opozice má prostor, na rozdíl teda od vlastně jiné situace jiných radnic. Další, jakmile je radnice, která chce opravdu zveřejnit, tak je velmi důležité okamžitě vytvořit ten transparentní systém, který možná někdy nevíme, jak ho úplně udělat, ale když třeba jde o výběrová řízení, a teď si říkal, ano, a tamhle někdo je zklamaný, že nevyhrál, a teď se na nás dívá, jako proč nevyhrál, tak nejde jenom o to, aby to výběrové řízení teda mělo přesně zadaná ta kritéria, ale jde třeba o to, aby bylo jasné, že je někdo pověřen většinou ze zaměstnanců úřadu, aby poskytoval jakékoliv informace a je pravidlo dobrého vládnutí, že v momentě, kdy zavolá Franta a řekne, hele, prosím tě, tamhle ta pátá kolonka, já vůbec nechápu, co ti myslíte, jako podobně, tak se mu to vysvětlí a zároveň se dá na web okamžitě informace, že bylo vysvětleno, že pátá kolonka, jo, buď to je to nejčastější dotazy nebo dotazy, ale tak, aby v tomhletom okamžiku všichni žadatelé, kteří se prostě nedovolili, ale můžou mít taky problém s pátou kolonkou, tak prostě najdou tuto odpověď. To je jedna z věcí, která je třeba hodně důležitá. Další důležitá věc je, že nejenom, že teda máte někoho, kdo vybírá, ale musí se vidět i podle jakých kritérií se vybírají ty lidi, kteří budou otvírat ty obálky a hodnotit je, podle jakých kritérií se vybírají lidi, třeba když jde do výběrového řízení tamhle na tajemníka. To znamená, ale ty popsané ty lidi by měly být, pokud možno, aby to nebyla jenom otázka té radnice, aby byla třeba řečena i otázka, jakou ten dotyčný musí mít kvalifikaci, obecně podmínky. To znamená, ne, že, ale podmínky, které budou vždycky takhle daný. Jo, ne konkrétní člověk, ale bude řečeno, že teda musí mít, já nevím, nějakou zkušenost, no, jsou tam tři lidi, někoho nominuje tamhle ten, někoho jiného nominuje někdo jiný. Prostě vytvářet ty maximální pravidla, protože to hrozně ochrání především vás. A teď nemyslím, že každý z vás si řekne, tak já samozřejmě někdo neskorumpuje a nepovídá, ale jste si úplně jistý, jestli prostě váš kolega, který je fajn a bezvadný a teďko bude jasný, že tamhle jeho bratranec z druhého kolena něco. Prostě nemůžete si být nikdy jistý, jako jak tyhle ty věci budou fungovat, to znamená toto maximální nastavení. Potom vlastně je i pro vás dobrý, když někdo řekne, hele, víš co, já bych potřeboval říct, ale víš co, já fakt nemůžu. To nejde. Vysvětlete pravidla, proč to nejde. To je ochrana opravdu všech těch lidí. Pro opozici ty rady jsou samozřejmě mnohem složitější, protože já bych doporučila tady opravdu, co říkala kolegyně, protože mně se hodně líbí jít po podstatných věcech, hledat další cesty. Samozřejmě třeba ty radniční noviny jsou obecným problémem, že se to vždycky je tam starosta, já se ještě pamatuju na radniční noviny z Prahy 5, kde byly mý rodiče, tak tam byl tedy Jančík pořád, že jo, jako v různých podobách a v různě udělaný.
Je možný samozřejmě teď mnohem více využívat i ty sociální sítě. Víme, že tam je ten prostor bez toho, že by se požadovaly velké finanční prostředky. Byť je to možná generačně jinak omezený na jiné skupiny lidí a můžete fungovat a je asi dobré si uvědomit, jaké skupiny lidí člověk a podle toho vlastně i otvírat ta témata, která by tam měla být. A je možná dobré i zvolit takovou tu taktiku, že vy nejste jenom někdo, kdo pořád má pocit, že musí zničit někoho, kde na té hranici, ale prostě hovořit opravdu o těch tématech. A mít tam především nějaké věci pozitivní, to znamená ta rovina, co vy byste chtěli dělat, jaký byste měli nápady, jakým způsobem něco dělat a k tomu poskytovat samozřejmě potom určitou kritiku těch závažných věcí a vycházet možná při té publikaci, když se to člověk snaží publikovat, tak ta rada je, zkuste víc věcí, které jsou více pochopitelné těm občanům, protože některé věci jsou prostě příliš složité a neoslovíte tím, oni neřeknou říkat, hele, a oni tam pořád tam něco se zabývají a tohle to vlastně je příliš nepodstatné. Ona ta politická kultura je někdy u nás složitější. No a já bych chtěla zakončit, než dám prostor pro tu diskusi s jednou prosbou, a to už jsme vlastně na chodbě, když mě ohromil teda ten přípis toho tajemníka a právo na informace a informace na veřejnost. A už jsme právě domlouvali, že máme různá výzkumná témata, jak vidíte, máme spoustu skvělých, chytrých studentů. A oni také pak píší třeba bakalářské práce a diplomové práce. A ono takové zmapování, jako jakým způsobem se na našich radnicích pracuje s právem na informace, ať už teda s právem, který je poskytováno zastupitelům, což už je samo o sobě velmi specifické, jakým způsobem se vůbec využívá 106, to zná právo na informace veřejnosti, tak já bych byla hrozně ráda, kdybyste, pokud máte některé takovéhle zajímavé doklady, kdybyste nám je mohli posílat na katedru a my bychom jako to zajistili potom nějaké zajímavé zpracování, určitě pro odborné texty by to bylo. A já nevím, buď to na Karla nebo na mě, můžeme se potom domluvit. Ta adresa je u nás, nebo Petr Vyměta, u nás je adresa jednoduchá, křestní.příjmení@vse.cz. Takže prostě tímto způsobem se k nám dostanete úplně jednoduše. A jinak jsme na webu a myslím si, že tohle byla hrozně dobrá věc a dostat to na veřejnost někdy zaprvé i jako určitý odborným zpracováním, ale zveřejňovat třeba tyto smlouvy, kde vidíme jistý prostor na některý třeba www korupce jako parazit, kdyby prostě se mohla tomuhle věnovat samostatná pozornost s různými odkazy, tak by to potom vytvářelo i mnohem větší tlak, protože těch případů jako Praha 10 bytě známa, je známo mnoho jiných zastupitelství, kde prostě se ví, že to je velmi zvláštní zastupitelství schovávána v 9 hodin ráno a podobným. Takže to by mohlo pomoci vlastně vám všem tam, kde narážíte na takové ty neskutečné bariéry, které vlastně porušují de facto zákon a základní principy demokracie. Takže budu velmi ráda, když to dostaneme, ať